Pan primář z infekčního oddělení, které onemocnění prodělal a o kterém víme, že má ten titr protilátek hodně vysoký. A ještě jeho paní, která teda toto onemocnění prodělala taky a taky. Teď už jsou oba zdraví, ale zůstaly jim vysoké protilátky. U mě já jsem měl takový velmi lehký příznak, v podstatě lehce zvýšenou teplotu rýmu a velmi, velmi lehký kašel. Syn 8letý, ten neměl vůbec žádné příznaky, ten měl plnou energii a byl rád, že je s tatínkem s maminkou doma. A nejhůř to odnesla asi manželka, tam měla takový nepříjemný dusivý kašel, asi 3-4 dny. My máme velký zájem o podobné dárce, to znamená, že my potřebujeme dárce, kteří prodělali onemocnění, ale jsou již zdraví. Mají PCR na tuto infekci negativní a pokud má někdo chuť pomoct pacientům, kteří teď s touto infekcí bojují, stačí, když se přihlásí, kontaktují naše transfuzní oddělení a my jim další postup řekneme. Navíc my na webových stránkách transfuzního oddělení máme jednoduchý formulář, který vyplníte a my vás potom i nazpátky můžeme kontaktovat. Manžel říkal, že ta možnost je a že by to mohlo někomu třeba pomoct, takže si myslím, že celkem bez váhání. Nikdy jsem krev nedarovala, takže člověk má trošku obavy, ale všechno to tady probíhá úplně perfektně. Není to nic nepříjemného.